como es con él. Casi por todo. Cuando un caso. Me gustó de fuera, dice, venga. Ty podívej, cigán.
Ne, tak je, otevřte mu, zavřete mu. To je zima, ne? Borku, zima ti je, ne? A kam budeš se? Tady je prase. Jo, děkuji, děkuji. Děkuji. No, vezte si boty, tak se nás potom bude všechno vytírat. Vezmi si more. Ty, zabil. Vemte boty. Jola, boty dělej. Si tam zala hard. Hej, tak ty si ale já si tam hej, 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 no, mám je udělat ty stoly, všechno, ale už dobře, všechno. Já mi nakoukají. Co beru školu? Co beru? A všechno, ne? Co slavíme, Marku? Svatbu. Sdružení. Zítra. Ahoj. To ještě není hotový, to ještě se všechno připravuje, ještě se kdo musí dodělat ty ozdoby pěkně, všechno. To ještě není hotový. A jinak děkujeme. Hodně práce. Ono, Fero, projekt Fero, Fero. Vem je to, že to může dát ve větši, to může se být kopetnější, to mám dělat. To se může dát na stále místo, jo, tam je to dobře. Tam je nebudu muzikantů, jo, nápad, jo. Taková rychlost, tak. Nemůžeme pořád čekat, na to covid zase. Jo, zítra vám teď odpadne. Já vím, že se budete žehnat ve zlobě, já to nemůžu. Kvůli
covidu, sorry, je to, ale nikdy se ožereme všechny. Díky taky Marku. Máme to doma, no tak je to takový malý, že jo, co Luka to chce, že může pozvat víc lidí, bratrance, sestřenice, že jo, rodinu věcí, a to co máme dělat, no. Takže jenom sorozenci a tady to, že jo, takže... Chce všechno dělat, připravuje, no. Který mi hotový, teď se teďka já nám přesně dodělat. Já mám dvě zase. S tím bych pohla gáče, že mám dvě. Jo, to pohledám. Tak jednu ještě na dvě. Teď vám ukážu, co tady. Co děláš? Ahoj, Duní. Říkám, no, mrzí mě to, no. Ale děláme takovou menší, no, to mám dělat, no. Musíme, no, nemůžeme čekat na ní, no. Ale nevadí, já něco podívám. Něco uděláme, není s těmi to, ale jo, hudbu, všechno, jak mám vej, jo. Ale mi nás je víc než dost, jo. Já jsem chtěl pozvat všechny kamarádi, bratranci, víš, jak. Jo, jo, budu pozvat. No to jo, tu mám furt práci, to máš pravdu. Čau, Bílej. No, trošku jsme to tady takto, ještě není hotový. Ještě se to musí všechno udělat. Takový blázinec. Tam mrzí mě to, no. Já větší a všechny. Medailky, Bondarčovky a všichni. Barbaroli a všichni. Sivákovi. Je to tak.
aj kedy sa stretkáme a dáme nejakú akciu ponádovú. Práve, no. To je zvolovať to. No, si za mnou, no to je pravda. A mňa zítra nemám výjezd, no, to je pravda. Ne, to zítra si neberu výjezd. Mare, jenom dneska. Ale teď jedu za chvíli na výjezd. Ještě hodně nebudu. Ale bude všetko lítať, keď chceš. Ďakujem, Evo. Ahoj. Julo. Už ani nemluví. No. Pot. Dobrý moro. Cím, vole. Ale nenatačí. Já už je mám, už dávno, Ladíku. No vy tři nejvíc. A je chudák i Pavlínka taky, moje švagrova taky. To byla prča. Jo, je tam pavlínka. Chudák musí mahnat. Ty mám prdel, že to odsnáš. Staj čapaj, Daj se, Pavlo. A koľko to bude? Svatbu slavej. Musím se měnit. Já se budu dávat. Takže...
To máš jí nosit od dneska. Já nebudu dělat zmatky, protože vy jste domluveli na jídlo. Já mám tady čekat sama. Na tebe jede, myslím, že Bejla s Kikurou, nebo Danek. Děkuji. Počkej. Dej a vním za přítěnku. Zadu musí, zadu. Jo, já si nezadu. No, přijde sama. To je za první strany do prostředí. Určitě. Tak. Já jdu do Prusce. Ne, já půjdu teď tu, ne? Jo. No. A co můžu zavít? Mobě. Nemáš, máš to ale věřím, že já. No, jo. Co ty natáčíš? Jo. Jak to mají teď ještě? Už někdo pro ně přijel, ne? Ne. Nepřijel? A to Gážo, ne? Tam byl. Jo. To Jirenko moje! Jo, dobře. Hlavně nebuď smutná, ne. Protože Martěk úplně je hotový. Jo. Ano, musíme jezdit. Ano. Zase zpátky. Teď půjdeme normálně, jak pijíme my a předtím, jak máš tu penny. Já tak půjdeme tím kopsem dolů. Já vím, že to je. Jo, už jdeme přímo. Dobrý. Tady je Bejla. Říkám. No, dobrý, jeď. Tak dobrý, no počkej, to byl Martínek. Ne, to byl někdo jiný, já to říkám, my jsme nemáme balonky. A to taky někdo, že to... No, má ví, když nevíš, ahoj. Má ví, když nevíš. Joj. Oh,
Ale vrátí, ona může normálně jet. Slyším. Slyším. Můžeš to pustit teď, no? Budeme vystupovat, už? Cože? Budeme vystupovat. Ne, za chvilku ještě. No, říkám, až budeme vystupovat, tak jestli toto... Protože za chvíli budeme to, jo? Já nemám ani za chvíli. Tady v tom, ne? Ještě dál? Ještě. No tady je cerky. Ale tam už čeká malá dýrenka. Jenom, to budeš v autě, jo? Jo, to musí být v autě, dýrenku. Ještě budu tady. Jo, jsou vymrzlý úřadci. No. Oni jedou, ne někdo? Nevím, co to je. Je Martínek, já jsem to říkal. Já jsem ho nepoznal. Kam? Tady zaparkuj prostě, nebo tam běž, až jeď tomu, tam můžeš. Tam dozadu, no. Jasně. Já i ty kurka můžu tam. Jo. Dobrý. Tak, tady se je. Ještě asi mám počkat, ne? Mhm, už tady byl všichni. Dobře. Vy čekejte. Možná... Ty seď. Jirinko. No. No. Ne. Jenom řekni, ať nechodí pro ně ještě. Jo, ještě ne. Co? Ještě musíš vydržet, ještě se cítíš, nevíš to? Já budu natáčet kvůli auto. Jo? Tak já tady máme ženicha. Nervózní. Ne. A on už je tady. Máma? Mamu, máš v autě? Tam? Já
Pojď sám. Kolik jsme? Jsme 15? Dobrý. A od děda jsem nekoukal. No, nic počítat. 2, 3, 4, 8, 10, 15, 16. Já půjčem. Máte roušky? Ahoj. Spavrče, co máte? Čanky světlují.
otevřeno trošku. Horko, víš. Jak se cítíš? To pončo si pak tady sundáš, ne? V autě. Že? Ty už můžeš vlastně na... No nevím. Tak pojď jenom. No jasný. Takže mám jít už tam, jo? A ty? Jo, ona ještě prý. Vybrali, aby byl počátek jejich společné cesty, společného soužití v manželském svazku. Vy dnes budete svědky uzavření jejich manželské smlouvy. Až se rozezní slavnostní pochod, prosím, povstaňte.
Musím říct, že to je radostná chvíle i pro mě, že tu nestojím jako úředník, ale jako pastor a jako přítel váš. A dovolte mi přečíst ze druhého listu Timoteovi, který napsal apoštol Pavel. A on tam píše ve druhé kapitole, jestliže jsme s ním zemřeli, budeme s ním i žít. Jestliže s ním vytrváme, budeme s ním i vládnout. Zapřeme-li ho, on nás zapře. Jsme-li nevěrní, on zůstává věrný, neboť nemůže zapřít sám sebe. A je to už hodně roku, co Jolena s Vojtou přišli do církve a dali svůj život Pánu a přišli se svýma dětma. A tady je napsáno, že my, když nejsme věrní, on zůstává věrný. Nemůže zapřít sám teda. Za ty roky můžu vidět, jak Bůh je věrný ve vaší rodině a stále jedná a stále pracuje s vašima dětma. A mohli jsme vidět Janu přijít k Pánu, mohli jsme vidět Vojtu. A teď, když jsem byl na návštěvě u Martina a bavili jsme se o tom, tak vím, že Bůh jedná v jejich rodině. A je to něco úžasného. Bůh je věrný, on nás miluje, když jednou prostě on se nás dotkne a my pak někam odejdeme, on stále nás hledá a touží potom, abychom přišli k němu, abychom mu patřili.
abychom mu dali svůj život a se vším k dispozici, aby on mohl být naším Bohem. Když my neuznáme Boha za Boha, tak on nepřestane být Bohem, ale nebude vládnout v našich životech, pokud mu to nedovolíme, pokud mu nedáme, neodevzdáme svůj život a neučiníme ho Bohem v našich rodinách. A proto mám radost z dnešního dne, protože vidím, že Bůh jedná, Bůh se dotýká, Bůh je věrný. Haleluja. Protože snoubenci splňuje podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky před vznikem manželství, žádám vás, pane odávající, abyste započal obřad. Děkuji. Takže nyní můžeme přistoupit k slavnostnímu uzavření manželství. Táži se vás, ženichu, berete si zde přítomnou slečnu Irenu Farbánovou za svou manželku, abyste s ní od tohoto dne navždy žil v dobrém i zlém, v bohatství i chudobě, v nemoci i zdraví, abyste ji miloval, chránil, ctil a byl věrný po přikázáních božích, dokud vás smrt nerozdělí. Pokud s tím souhlasíte, řekněte zřetelně a srozumitelně ano. Ano. Táži se vás nevěsto, zda si berete zde přítomného Martina Redaje za svého manžela, abyste s ním od tohoto dne navždy žila v dobrém i zlém, v bohatství i chudobě, v nemoci i zdraví, abyste ho ctila, milovala, byla mu poddána a byla věrná podle přikázání božích, dokud vás smrt nerozdělí. Pokud s tím souhlasíte, řekněte zřetelně a srozumitelně ano. Jelikož jste splnili všechny požadavky právního řádu České republiky k uzavření manželství, prohlašuji před Bohem, státem i zde přítomnými svědky vaše manželství za právo platně uzavřené. Nyní můžete pronést vzájemný slib. Já Martin. Odevzdávám se tobě Irena. Odevzdávám se tobě Irena. A přijímám tě za manžela. A přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věru. Slibuji, že ti. Zachovám lásku, úctu a věrnost. Že ti nikdy neopustím. Že ti nikdy neopustím. A že s tebou ponesu všechno. A že s tebou ponesu všechno. Dobré i zlé až do smrti. Dobré i zlé až do smrti. K tomu, jak mi pomáhá Bůh. Ano. Tomu, jak mi pomáhá Bůh. Ano. Já Irena. Odevzdávám se tobě, Martine. Odevzdávám se tobě, Martine. A přijímám tě za manžela. A přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím. A že s tebou ponesu všechno. A že s tebou ponesu všechno. Dobré i zlé. Dobré i zlé. Až do smrti. Až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Amen. Nyní si na důkaz své lásky vyměňte snubní prsteny a svůj slib. Jo. Vyměňte si své prsteny. A svůj slib spečečte prvním manželským polibkem. Bravo! Teď bych vám rád požehnal, poprosím, abyste teď poklekli a poprosím svatební hosty, aby jsme povstali v modlitbě. Haleluja, pane, děkuji za dnešní den, za tuhle slavnostní chvíli, pane. Martin s Jirenkou, pane, se rozhodli spojit své životy před tebou, pane, a
a podřídit se tobě, pane, ve svém manželství, ve svém stavu, pane. Podřídit svoji rodinu tobě, pane. Aby ty jsi byl bohem v jejich rodině, pane. Děkuji ti za to, králi. Haleluja. A vyprošuju, pane, tvoje požehnání pro Martina a Irenku, pro jejich rodinu, pane. Vyprošuju tvoje požehnání, pane. Haleluja. Haleluja. Lámu každé prokletí v jejich rodině. Haleluja. Ve jménu Ježíš. Haleluja. A mluvím svobodu v Kristu Ježíši. Haleluja. Haleluja. Skrze krev, která byla vylita na kříži. Haleluja. Haleluja. Chvála tobě, králi. Chvála tobě, pane. Tvoje požehnání spočine, pane, na Martinovi, na Irence, na jejich dětech, pane. Haleluja. A děkuji ti za to, králi. Chvála tobě, pane. Oslav se, pane, na téhle rodině, králi. A děkuji ti za to, pane. Haleluja. Ve jménu Ježíš. Amen. Poprosím svatebčany, aby se posadili. A žádám novou manžela a svědky, aby přistoupili k podpisu do knihy manželství a svatebního protokolu. Pořadí ženích, nevěsta, svědek ženicha a svědkyně nevěsty. Jo. A tady mladý a tady to první. Světka ženicha. Co se má to nějaký? A teď světka nevěsta. A je tady. Vážení svatební, dovolím si vám představit novou manželé Redajovi a prosím o potlesk. A nyní tady můžete přistupovat ke gratulacím. Thank you.
to v tom? Moja všichni komu nedám.
Jak to řekla? Gratuluju. A udělám nějaké fotky. Tu bednu potřebuji v auta. Tu bednu z auta. Tu malou. Tam běžte, tam mi to puste. Jolanko, půjdeš to půl zapnout, ty to umíš. Ale pojď to zapnout. Vypadá to, pojď ven. Pojď si ji vytáhnout, tohoto. Máte tu režii? A kde je? Bacha, hej, tady je naledí, jo? Pleskejte aspoň, to je jaký klidný, ne? Oh,
nechmá, to bylo těle. Vítáme vás. Mamo, a žehnáme vám hodně zdraví a štěstí a lásky. Ať se vám dobře daří. Na zdraví. Pusu, pusu, pusu! Myslím si, že to bude lepší. Jedeme, Jirenko. No tak teď nám dali. Tak to je. Moraj, neprasím kalhoty. Tady ty, stačí to druhý. Thank you.